Tímto videem začneme velmi zajímavé a podle mého názoru i fascinující téma, a to jsou goniometrické funkce. Je to zajímavé a fascinující z toho důvodu, že... Jednak nám to pomůže počítat takové zajímavé slovní úlohy, které jsou z praxe a hmatatelné, jako třeba stín stromu, budeme znát stín stromu, který si odkrokujeme a pak nějaký úhel a díky tomu zjistíme, jak strom je vysoký, aniž bychom ho ve skutečnosti museli měřit, což je celkem zajímavé jako příkladu. No a zároveň je to fascinující, protože se toto téma opakuje často v různých dalších tématech, hlavně na střední a vysoké škole, jako jsou třeba komplexní čísla, tam máme něco jako goniometrický tvar, komplex a nebo třeba transformace do polárních souřadnic, která s tím také už se souvisí. Což jsou pro vás v tuhle chvíli asi úplně cizí pojmy a nevíte, co si pod tím představit, ale tím chci skutečně motivovat, že se s tím setkáme a budeme setkávat hrozně, hrozně často. A zároveň se toho studenti velmi bojí, což si myslím, že vůbec není důvod. A když se jim to jenom dobře vysvětlí a představí si pod tím to, co v tom skutečně je, tak už to problémy nedělá. Ale abyste se toho nemuseli bát, tak si teďka položíme pevné základy a uvidíme, že to je téma skutečně zábavné. Jak jsem řekl, jde o goniometrické funkce. A v tomhle videu, abychom si nastínili, co to znamená a proč má vůbec smysl to studovat, si utvoříme takový pokus. Já už jsem si tady narýsoval předem na tabuli trojuhelníky, dva pravouhlé trojuhelníky, tože že jsou pravouhlé, samozřejmě vidíme tím, že mají tady zapsaný ten pravý úhel. A vám doporučuji udělat si to stejné. Vůbec neměřte Vymyslete si jakékoliv strany, jediné důležité je, abyste měli pravouhlý trouhelník. Takže udělejte si nějakou stranu, vezměte si trouhelník s ryskou, tady udělejte kolmici, tu skončete kde budete chtít, no a ty vrcholy spojte. A jakmile budete mít tenhle pravouhlý trouhelník, tak udělejte tady takovou přepážku v podstatě, tedy že vytvoříte další trouhelník uvnitř toho pravouhlého trouhelníku. Nějaký menší samozřejmě. No a... Když tohle budete mít, tak budete potřebovat kruce jenom pravítko na přesné měření a kalkulačku, já ji mám v kapse, ta nás bude doprovázet celým tématem a musíme se s ní i naučit pracovat, takže to nás čeká v budoucnu, ale kalkulačka bude skutečně potřeba, tak si ji kruce, dá se říct, ke každému videu. No a když tohle máme, tak teďka si vysvětlíme, o co půjde. První, co bych chtěl připomenout, je, že tyto trojuhelníky jsou podobné. To, že jsou podobné, znamená, že, nebo spíš to, jak to poznáme, je, že mají stejné úhly vnitřní. A jelikož mají stejné úhly, tak jsou v podstatě navzájem zvětšením, což je i zřejmé z té konstrukce, jakou jsme vytvořili. Když si všimnete, tento úhel mají oba trojuhelníky stejný, Ať už je to ten malý trouhelník nebo ten větší trouhelník, tenhle úhel mají stejný. Zároveň mají oba pravý úhel, ten mají taky, taky stejný. No, a jelikož součet úhlů v trouhelníku je 180, tak musí být nutně i tento úhel stejný. A jelikož mají stejné vnitřní úhly, tak, tak jsou ty trouhelníky podobné. Tedy, že navzájem vznikly ze sebe zvětšením. Takže můžu si to představit tak, že jsem nejprve udělal ten malý a ten jsem zvětšil, abych dostal ten větší trouhelník. Nebo si to můžeme představit naopak, že jsem nejprve udělal ten. Velký trouhelník, a pak jsem ho zmenšil, a tím jsem získal ten malý trouhelník. A tím, že to rovnoměrně zmenšují nebo zvětšují, tedy že mají stejné vnitřní úhly, tak jsou ty trouhelníky podobné. No a to, co je fascinující, a to, co na nich budeme studovat, je, že když máme takto dva podobné trouhelníky, tak mají naprosto stejné poměry stran. Takže my, když si vybereme libovolné dvě strany jednoho trouhelníku a porovnáme je s těmi příslušnými stranami toho druhého trouhelníku, tak nám jako výsledek vyjde stejné číslo. A asi můžete vidět, jak já jsem tím fascinovaný, že to skutečně funguje a sami si teďka můžeme ověřit, že to funguje. A já jenom vypíšu, jaké poměry by nás mohly napadnout. Tak třeba můžu mít A lomeno B, což je první poměr. Strana A ku straně B se musí rovnat straně a s čarou ku straně B s čarou. Kde samozřejmě strana A je tato celá strana, strana B je tato celá, strana C je tato celá a ty s čarou jsou ty menší. Takže tohle je strana A s čarou, tohle je strana C s čarou a tohle bez čarou. Takže vždycky B porovnávám s B s čarou, C s tím C s čarou a Ačko s A s tím A s čarou. Jinými slovy, jsou to v podstatě ty příslušné strany k sobě, proto jenom vzniknou vynecháním těch čárek. Takže tenhle poměr je stejný. Stejně tak by třeba C, uh, tak já dám jiné písmenko, C lomeno A by muselo být to stejné jako C s čarou lomeno A s čarou, už ani neumím psát. Tenhle poměr musí být také stejný. A nebo třeba B lomeno C musí být stejné jako B s čarou lomeno C s čarou. A nebo jakákoliv jiná kombinace vás napadne, já nevím, třeba můžu to otočit, tedy... C lomeno B bude to stejné jako C s čarou lomeno B s čarou, co, což tady z toho přímo plyne, ale to, co se snažím říct, je, že když si zvolíte libovolné dvě strany u toho velkého trouhelníku ABC bez čárek a vezmete poměr, tedy zlomek, kde jedna strana bude v čitateli a jedna v jmenovateli, a pak vezmete ty další dvě strany z toho druhého trouhelníku s čarami, kde samozřejmě místo B -čka jsme nahradili B s čerou, místo C -čka C s čerou, podobně ve všech těch zlomcích, tak dostanete jako výsledek úplně stejný poměr. Samozřejmě nám to v praxi nebude vycházet úplně na chlup přesně a to je zapříčeno tím, že buď to blbě rýsujeme, anebo blbě měříme. Ale my bychom museli měřit úplně skutečně na milimetry přesně, což se nám nezadaří, nebo na milimetry úplně ještě klidně menší jednotky, prostě co nejpřesněji, pak by to bylo dokonale úplně stejné, ale my většinou ty situace jenom modelujeme. Když si všimnete, já mám tady metrové pravítko, se kterým se budu snažit trošku šermovat, aby jsme si ukázali nějaké konkrétní příklady. A samozřejmě podle toho asi úplně všechno nezměřím přesně na milimetry. Mám tady centimetry a půl centimetry, to mám na něm zaznačeno, ale žádné milimetry. A to je právě ta chyba, které se dopustíme a proto nám to nebude sedět úplně přesně, ale ukážeme si, že to bude skutečně hodně blízko. Tak si zkusíme ověřit třeba tento první poměr. Takže potřebuji změřit stranu A, takže já dám pravítko tady na začátek a tady mi vychází. Když se budu snažit být přesný, tak to vychází na 44. Takže strana A je 44 lomeno, a strana B to je tato dlouhá strana, tohle celé je pro mě strana B, takže to si změřte, označte si to podobně jako já, akorát váš trouhelník určitě bude mít jiný tvar. Tak já mám pocit, že to bude přesně těch 100. Takže máme 100 cm. Váš trouhelník bude mít asi jinou velikost, jinak třeba tady budete mít trošku větší úhel, uděláte si ho větší, nebo naopak menší, je to úplně jedno. Jediná podmínka je, že právě bude pravouhlý. No a teďka ty A s čerou a B s čerou. Takže a s čarou mám zde, což mi vychází jako 30. Takže A s čarou je 30 lomeno. A B s čarou máme zde, to je tam menší, takže tady zase dávám na nulu. A tady vidím, že mám 60, 1, 2, 3, takže 66, 7, 8 a půl. 68 a půl. Zhruba vychází 68,5. No a teďka můžu odložit pravítko a schválně si to zkusíme ověřit na kalkulač. Takže tohle jsou hodnoty, ke kterým jsem došel tím měřením. Teďka vezmu kalkulačku. Na tu levou hodnotu asi kalkulačku nepotřebuji, protože 44 dělenostem znamená, že posunu tu desetinou čárku o dvě desetiná místa směrem doleva a dostávám 0,44. No a když dám 30 lomeno 68,5, tak hokus pokus, dostávám na kalkulačce, tak mně vychází 0,437, možná 4,38, když bych zaokrouhlil, no ale když zaokrouhlim na dvě desetiná místa, tak mi vychází skutečně 0,44. Takže nebudete to mít na chlup přesné, to se snažím zdůraznit, to je právě ta chyba toho měření, že se nám to nepodaří změřit úplně přesně na hrozně velký počet desetinných míst, ale i tak se můžeme přesvědčit, že to skutečně vychází stejně, že ty poměry jsou skutečně stejné a je úplně jedno, kterou dvojici si vyberete, jestli A a B a pak A s čarou, bez čerou, nebo třeba B a C a bez čerou, C s čerou. Je to jenom na vás, který poměr zvolíte, musí to vycházet úplně stejně. Tak si ještě zvolíme jeden, tak třeba v tomhle případě ještě dám třeba tento, je to úplně jedno. Dáme třeba tento, tak využiju toho, že B a B s čerou už jsem měřil, takže B nám vyšlo 100, takže tady mám B jako 100, a tady nám B s čarou vyšlo jako 68,5 lomeno, no a doměřit C. Tak C, velké C mám tady, takže tohle je pro mě C, takže zase dám na nulu. Tak a kolik mě tam bude vycházet? Tady mám nulu a tady mi vychází, vypadá to na 89 celých něco, tak dám 89, takže tady mám 89. No a C s čarou, to přiložím pravítko úplně stejně, tak a tady mi vychází. Tak vychází to zase jako 61, něco, tak dám 61. To vidíte právě tím, že říkám 61, něco a dám místo toho 61, abych neřešil úplně všechny ty desetinky. Tak to je právě ten důvod, proč vám to nevíde úplně přesně, ale ty hodnoty budou skutečně velmi podobné. No a když spočítám to vlevo, mám 100 děleno 88, což je, tady mi vychází 1, 14, když zaokrouhlím na dvě desetiná místa, tak uvidíme, co nám vyjde. Výjde vpravo, 68 děleno 61, vychází mi 1,12. Takže samozřejmě vidíme, že tady ta rovnost není úplně přesná a to je právě z toho důvodu, že jsme špatně měřili, tedy že jsme neměřili úplně přesně, takže to berte trošku s rezervou, ale v praxi, i když se tyhle hodnoty nerovnají samozřejmě, tak kdybychom měřili dokonale, tak se budou naprosto rovnat a to je právě ten poměr, který budeme studovat. Takže jelikož jsou poměry, Úplně všech stran stejné, my si specificky z nich vybereme jenom nějaké. Ve skutečnosti budeme studovat jenom sinus, kosinus a tangens, což bude poměr určitých konkrétních stran. Takže budeme ignorovat ty další, protože jsou většinou na sebe uh, převeditelné. Takže nás budou zajímat jenom tři. No a bude pro nás tedy plynout, což je právě to fascinující, co z toho získáme, že když budeme třeba znát jeden úhel a budeme znát jednu stranu, tak zjistíme tu druhou stranu. Právě díky těm stejným poměrům. No a zároveň, pokud budeme znát třeba dvě strany, tak zjistíme úhel. A v tom je ta dokonalost, že nám právě dopomůže tenhle způsob dívání se na ty pravouhlé trouhelníky počítat velmi zajíma zajímavé úlohy z praxe. Takže tímhle pokusem jsem chtěl jenom nastínit, abyste chápali, co nás čeká a proč tam budou vyskytovat nějaké poměry, jako třeba protilehlá a přilehlá a přepona a podobně Budeme je studovat z toho důvodu, že to jsou stejné hodnoty pro ty podobné trouhelníky, a to je právě ta zábava. Takže v příštím videu si ještě jenom ukážeme, jak se orientovat v tom pravouhlém trouhelníku. No a pak, jako první poměr si představíme sinus.